Zdravím, dámy a pánové. No a dneska, jak můžete vidět, tak tady budeme pokračovat tady v té malé sérii ze Skyblocku, tady na serveru Trenen, přesně ze Skyblock Dawn, je to takový ten růžovej. Už jsem tady natáčel dva díly, pokud se je neviděli, hele, tak jste o tolik vlastně nepřišli. Hele, já vám je tady jednoduše zrekapituluju. V prvním díle jsem prohrál 1 000 000 korun. to je asi tak všechno, co se tam stalo. Wow, výborný. Ale potom jsem se polepšil a v druhém díle jsem postavil tady tu pěknou Iron Golem farmu, která je hodně dobrá. Hele, já vám to ukážu, vystavím se takhle tady nahoru. A tady můžete vidět, tady se spawnou Iron Golemové, tady je 7 spawnerů v jednom. Tamhle už se trošku pošťuchou dovnitř, no, není to úplně nejlepší, ale i tak myslím, že to je hodně dobrá farma. A to je v podstatě všechno, hele. A jak jste si možná mohli všimnout, tak jsem trošku tady upravil ostrov, než jsem začal natáčet, protože dneska bych chtěl postavit takový velký dům. Jo, prostě nějaký luxusní sídlo, ale nejen tak ledajaký, protože chtěl bych ho postavit celý z diamond bloku, jo, už jsem jich tady pár nakoupil, když tak nějaký dokoupíme další, ale tady to by mi si mohlo prozatím stačit. Prostě bych postavil úplně velký luxusní dům z diamond bloků, takže já už nebudu zdržovat, dejte odběr. Jdeme na to. Tak začneme teda, jo. Viděl bych to, že předek by byl někde takhle tady, jo. Takhle by tady byly schody. Ne, takhle ne. No, to je trošku složitý, protože já když kliknu na diamond block s diamond blockem, tak oni se dali takhle do sebe. Což já úplně nechci, hele. Takže musíme to stavět trošku opatrnějc. No, takhle tady budou schody, bych to viděl. Takhle tady bude taková terasa, taková menší ta před domem nějaká věc. Nevím přesně, jak se to jmenuje. Tak, OK. Jo, to vypadá dobře zatím. Dáme tady nějaký zábrat. Dlí tomu. Takhle. Já se musím pomáhat těma dalšíma blokama, abych to nedával ty diamond bloky do sebe. Tak tady to bude prostě ten nejluxusnější dům na celém serveru. Tady to bude prostě celý jenom z diamond bloků. OK. Nice. Ještě počkat, ještě by se mohli dát lomeno shop a koupit si, aby to nebylo jenom celý modrý, aby tam byla trošku nějaká změna. Koupíme si nějaký gold bloky, hele. Nastavit na 64, koupit více, třeba 5 staků, OK. To by mohlo stačit. Jenom aby to prostě nebylo celý modrý, tak tam dáme nějaký gold bloky. Myslím si, že na hodnotě to nějak nestratí s gold blokama. Ježíš Maria, teď jsem udělal chybu. Teď všechny ty gold bloky z toho musím vyndat. Výborně, tak to potrvá. to je tak špatný tady na to stavění. Pane bože, klikej, musím z toho všechny gold bloky dostat, už tam jenom 8krát. Tak tady doděláme ty schody, OK. Hop, hop, OK, tu máme teda schody, takhle se tady půjde nahoru. Tady bude takhle tady to, tady, tady to, tady, tady to, OK. To vypadá dobře, teďka bych se postavil ten hlavní dům. Tak uděláme takhle tady podlahu. Musíme nejdřív udělat základ z cobblestoneu. Tak jo, protože takhle tady máme tady to, OK, ještě budu potřebovat nějaký shop, se koukneme, tady budu potřebovat nějaký sklo. Protože chci udělat nějaký okna, tak tady vezme nějaký sklo, třeba světle modrý by se mohli vzít. Vezmem bílý, hele, to je takový luxusní sklo, potvrdit. OK. Už jsem se v tom tady docela naučil ovládat, hele, za tu dobu, co to tady hraju. Tak jo, vezmu tady další kámen, ty vogo, to vypadá tak nádherně, pane bože. Je to bude nejluxusnější dům na celém serveru, to bez pochyby jako. Takovýhle dům jsem se vždycky chtěl postavit v Minecraftu, prostě celý z diamond bloků. Tak to byl vždycky můj sen a teďka se konečně můžu splnit tady. Máme tady, a sakra, já jsem to zazdal do jednoho, pane bože. Proč, ono to možná jde nějak vypnout, ale já o tom nevím, takže necháme to za ním takhle. OK, nice. Tak jo. To máme teda základ, OK. Tady bude takhle stěna, bych to viděl. Hop, hop, hop. Tam by mohlo být jedno takové okno. Tady budou takhle dveře. Bych to viděl, jo, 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 OK. Jaký uděláme dveře? A asi železný, ne? I když nevím. Mohli bychom udělat prostě klasický dřevěný. Myslím si, že dřevěný dveře jsou docela pěkný. Nice, tady bude jedno okno, bych to viděl. Ne. Ne, zase jsem to dal do jednoho, proč jsem to udělal? No a taky, hele, dneska bych se možná zkusil podívat ještě do PvPčka, protože minulou epizodu, když jsem tam šel, tak to nedopadlo úplně dobře. Takže bych jsem to zkusil ještě jednou, uvidíme, jak by to dopadlo. Tak, takhle, tady uděláme to okno, jo, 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 to vypadá dobře, dáme sem takhle to bílý sklo, OK. OK, ten kámen, ten cobblestone, zatím jenom provizorně, samozřejmě, ten pak smažu, ten tady nebude ani jeden vidět. No, hele, no, pozor, to vypadá dobře. Takže tady ten cobblestone dám pryč, aby to všechno bylo nádherný. Ale sakra, no tak to necháme. Tak jo, no pozor, ale no pozor. Tady to vypadá nádherně, jako to musíte uznat zatím. Tak jo, okay, ale nechci to tady nějak zdržovat. Víte co? Teďka bychom mohli zkusit to PvPčko. Tam uložím si tady všechny tady ty věci, když o to nepřijdu, když půjdu do PvPčka. Vezmu si tady to. Nevím, jak přesně to tady funguje, protože já jsem se na to tady díval. Levely žádný nemám, nevím, jestli je můžu nějak získat jako. Koukneme se do shopu, jestli mi nešlo něco udělat. Spawnery, co kdybych koupil nějaký spawner, třeba na krávy. Tak dáme ho sem, zkusím pak ty krávy zabít, jestli z ní dostanu levely. Protože by se mě hodilo něco enchantovat. Tak a potom
ještě než půjdu PPčka, tak by se nám mohly hodit zlatý jabka. Takže jabko bohužel nejde koupit, to jde jenom prodat z nějakýho důvodu. Trošku škoda, co vy krávy, budou se spawnovat, hej? Co je tady na aukci? Syria Curry Head? Co tady někdo prodává moji hlavu? Co to jako je? Za 100 milionů, wow. O, Pepa, nějaký pěkný meč, můžu si to koupit za 10 milionů? Ten je můj. Potvrdit, díky moc. Trošku drahý nákup, ale myslím, že to bude stát za to, sharpness 5. Jo, ale dostávám levely, okej, okay, ale myslím, že můžeme tady koupit něco tady z té aukce. Ale tady nějaký dobrý armor? Ne, jak tak koukám, není. Není ani žádný zlatý jabka tady nejsou. Já jsem potřeboval nějaký jabka, hej. No tak si asi bude muset vystačit s tím, co máme, jak tak koukám. Udělám si ještě prut takhle. Tak cípni, krávo. Cípni taky. Nice, mám jeden level, okej, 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 okej. Tak možná by se mohli něco enchantovat. A nebo se tady s tím nějak zdržovat, hele. Ono to neudělá tak velký rozdíl. Za 7? Co to je? To je nějaký přetržený. OK, tak nebudeme enchantovat, hele. End portal, že bychom šli do endu? What the fuck, že bychom se tady postavili end portal? Oni nevím, jestli jde. Tak jo, hele, jdeme do PPčka na melomeno spawn. Já doufám, že už tady na mě někdo čeká. Jdeme se na to tady podívat. Jak to tady vypadá, jo, tady dole je PvP zóna, jak tak koukám, varování. PvP je zapnuto, věci padají, pokud zemřeš, nedostaneš se po dobu 2 minut do warzone, skoč dolů a zabírej území. OK, kamo, tady ten týpek má nějaký dobrý věci, ne? On něco vyhodil, co to je, šéfe? Priest pet, vám že tě sníš gold apple. O, mě to dalo nějaký potion efekty, skáču dolů, jdeme na to, tamhle někdo je. Dal mě to regeneraci, jsem aktivoval tu hlavu a ty vogo na jednu ránu, pojď sem, šéfe, ty. Co tady dělá tady ten, jako mám regeneraci, pojď sem, pojď sem, ježišmarja, jo, Weiss. Pane bože, ten má nějaký speciální enchant, je má iron golemy, co to je? Tady je tolik věcí, o kterých nevím, proč mě tady to nikdo neřekl, kámo. Proč mě tady to nikdo neřekl, já jsem měl blindness tady, kočka. Dobrý den, tak pojď sem, šéfe, pojď sem, já jdu tady toho týpka prostě sejmout. Já jdu sejmout, sejmout, ty vogo, psi tady na mě pustil, kámo. Kámo, hej, já mu nic neubírám. Kámo, to je podvat, to je podvat, to je podvat. Co je tady to? Damage outpost, 2x damage. Pro tým, obsaď pro získání odměn, okej. Okay. Můžu získat nějaké odměny? Kámo, co ty, šéfe, co ty tady? Kámo, ten týpek tady se mnou jde na to, chcípni, Steve. Ty vogo, tady je PvPčko, nějaký blesky, chcípni, kámo. Ty vogo, tady zabijím ty hráče, ne. Chudáci. Co je ten týpek, on mě nezabíjí. Dobrý, tady ten s těma dobrýma věcma, tam už někdo nabíhá. Kámo, tady to prostě nezabijou, oni z něj vychází nějaký podezřelý partikle. Kámo, co ty, Alexi, ne, mě tady přichází opět věci. Kámo, hej, co s tebou rozdám, dostanu? 50 sekund zbývá, ok, hele, co je tady to? Boost pro vás připravujeme, ok. Musíme to tady proskoumat zatím. 2x mob boost. Zde dáme době, jste obsadil outpost, nyní máte cooldown, cože? Jako kámo, tady ten týpek tady nabíhá prostě a zabijí úplně všechny. Ne. Co ty, můžu už použít tady to 18 sekund, ty vogo. Kámo, co je, no, s bohem, šefe, s bohem. Tady chudáci, já jdu sejmout tady toho, kámo. On mě tady spawnul prostě ty iron golemy, co to má za enchanty. Gamer, cípni. Co je tady, šefe, já se jdu postarat tady o toho týpka, já ho tady nenechám tak pobíhat. Škrt, můžu jít na spawn, víte co, já nechci přijít o moje věci. Než mě tady ten týpek zabil, jo, dobrý. Tak. Opět, že jsme si zafajtili, tam to týpa abych neporazil. Uf, tady už jsou všichni, už jsou tady všichni, se tam dívají. Tak, ale já už odcházím, hele, hoši. Já už odcházím, looting 7? To vzal, kde kámo, to není povolený. Tady jsou enchanty, o kterých nevím, hele, myslím, že jsem to tady celou dobu dělal nějak špatně. Možná jsem měl si přečíst tady tutoriál, než jsem začal, no ale. Ale já jsem prostě do toho šel poslepu, hele, nebál jsem se toho, takže mě to nevadí. Tak jo, jdeme teda na island, to jsme zkusili PvPčko, myslím si, že to stačí. Takže tak, vrátíme se tady na island, jdeme si tady v klidu zas postavit něco. Tak jo, tady ty věci od těch týpků, tady potřebuju, já si tady vezmu moje diamond bloky akorát. Tak jo, a jdeme stavět, já zničím tady ty kameny. No tak dobrá, hele, máme tady stěny hotový a teďka už zbývá udělat jenom střechu. Tak jo, no to bude trošku oříšek, protože ty diamond bloky se dávají zas do jednoho. Tak a máme střechu. Hop, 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 to jsem zvědavý, jak tady to dopadne. Doufám, že to bude vypadat dobře. Máme sem takhle gold bloky nahoru. Budou to takový hradby, hele. Bude to ve stylu hradeb. Myslím, že to bude vypadat nádherně, hele. Už se těším, až se na to podívám, na ten celý dům, jak to bude vypadat kompletně. Ještě jsem to neviděl. Tak jo, smažu takhle tady to. Tady ty kameny tady zničím. Dobrá, iron golemové už tam nečekají. No možná by to chtělo trošku vylepšit tam ten spawner, ale necháme to takhle prozatím, myslím, že to je docela v pohodě. Tak jo, musíme tady znít ještě tady to. Tady ty prozatímní, tady ježišmarja, jsem ale spadnul. Je to zničím a už to bude hotový, ty vogo, tady to bude nádhera. Tady to se zapíše, ty vogo, do 7 dívů svět. To je tak pěkný tady to, že prostě to je světová památka, na to se budou lidi přijíždět dívat z celého kraje. Z celého světa teda, pardon. Tak velkolepé odhalení, jak to vypadá takhle z dálky.
To vypadá dobře, ale to vypadá dobře, si myslím. Má to takovou pěknou korunu, vypadá to jako pěkně luxusní dům, ale tady ty krajně to tady trošku kazej. Chcípněte. Sbohem. Je tady pěkný jezírko. OK, to nevypadá špatně, jako mohlo by to být lepší, ale věřím si, že to bude stačit. Já tady ještě prodloužím ty skody trošku. Nice, dělám tou cestičkou. Pane bože, to vypadá. Tak a víte co, teďka já mám nápad geniální, ale úplně. Tak si prostě nakoupím co nejvíc diamond bloků a zvýšíme prostě co nejvíc level. Koupit více, 9 stacků, tak to bude stačit. A dáme sem teďka ty diamond bloky, hop. Hop, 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 hop. Tak, můžu jich dát ještě víc do jednoho? Hop, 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 hop. To bych je 99, ok, tak tam musíme přidat tolik diamond bloků, prostě všechny dáme do jednoho. Tak shop, koupit více, 9 stacků, nice. Padne bože, tam budu mít prostě celý sklad diamond bloků. Kolik je level mýho ostrova? 129. Ty vogo. Tak hop, hop, hop. Teď bude tolik prostě v jedno, pane bože, kolik tam může být maximálně. 400 už tehdy je v jednom, pane bože. Shop. Pane bože, to už je tolik v jednom. To jsem mu dal to jednoho třeba 10 tisíc, jako jo. To už je 1028, no tak. Tady budu dávat pořád jenom všechny do jednoho. Tak, hop, všechny tam naházíme ty diamond bloky, pane bože. Já jsem tak bohatý tady na tom. Ježíš Maria, tady to zašlo moc daleko prostě. Hop, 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 všechny staky diamond bloků, kolik jich tam je, to ani nepřečtu. Teď je 2000, teď je 1000 prostě diamond bloků v jednom. Už mám 595 level ostroje, ještě mi zbývá 50 milionů, no. Myslím si, že tady to bude stačit, hele, prozatím. Poslali jsme tady pěkný domeček. Ještě ale uděláme nakonec tady na závěr jednu věc. Když dám lomeno shop, rozdáme tady zbytek mých peněz. Koupíme tady nějaký iron golem spawnery. Tak prostě úplně utratím všechny moje peníze. Jdu na spawnu to tady trošku vyhodit pár lidem. Tady máte menší rozhazovačka, tak vemte si tady spawnery. Tady rozhazuju 4 miliony v podstatě. Teď má pěkný skin týpek, tak si jem spawner, šéfe. Tady se teďka napojili, tak můžou dostat spawner, tady někdo čeká. Tak jo, hop, tady má šéfe. A tady je ty Steveno. Tak to je všechno, hele, rozhodil jsem tady spawnery a myslím si, že tady to už bude i konec série, myslím, že 3 díly budou stačit. Udělali jsme to tady docela dost na tom skyblocku, ukázal jsem vám, jak se staví farma, jak se staví i pěkný dům. Tak tady ten se ale pojet, jako tady ten se docela pyšnej, no. A jinak, že se to ukončit, ale pokud byste se to tady chtěli taky zahrát, tak je to server Trenant, IP adresa bude v popisku, je to Skyblock Dawn, takový ten růžovej na lobby, prostě to poznáte. A můžete sem přijít zahrát, je tady mnohem víc věcí, než jsem tady ukazoval, jako prostě musíte se na to podívat, na tam na spawner tutoriál, tak se tam můžete to přečíst. To je asi všechno, takže dejte odběr a dejte like a naschledanou.